Conan je nová tvář CZ Twitche, 80 upvotů. Tak Conane, teď je to všechno tvoje, Jirka Král. CZSK YouTube scéna. Conan ČD už má 5k subs, ty vole, on má víc subů za měsíc než já. No, tak rychle roste. Soudruh Jirka, 104 upvoty. Soudruh Král se hlásí u generála Fischeroviče, 1953 kolorizováno. ČD, proč furt ty mím s Jirkou? Proč Jirko? Mě to akorát připomíná prostě... Proč Jirko? Proč tak brzo? Jak přesně Jirka skončil na YouTube? 60 upvotů. Conan. Jirka Král. Já jsem teď tvář českého YouTube. Takhle ten mým formát nefunguje. Takhle se nepoužívá. Ten mým formát takhle nefunguje. Okay, na konci se musí zeptat, proč by to udělal někdo. Tohle je prostě... tohle je takový pain. Ale dobře, ok. Hele, v pořádku, chápu. Ne všichni vědí. Jsem tak rád, že jsem vyrůstal sledování tohoto a ne tohoto. Ne asi, dáme tu kosíta. Resident Sleeper hoši, my vyrůstali na Ocean Manovi. Ačkoliv drtivá většina z nás, včetně mě, ho neznala ještě půl roku zpátky, smajlík. Co je tu dál? Conan roustí českou YouTube scénu a v tu chvíli... Jako Jirka to zahrál chytře. Jirka to ukončil dřív, než se k němu Conan dostal. Conan už odškrtával ty vole, no mé, ty jména na tom seznamu. Jak Thanos. Vojtěch Mím, 76 upvotů. Pamatujete si jeho? Tohle je on nyní. Kokot, jaký já jsem tu fešák do piče. ČD, ale nepoužívejte tadyhle ty moje úplně umělecké fotky, ty vole, focený na zrcadlovku na za 40k. Na memes. To vůbec není cool, ok? To vůbec není cool. Nejlepší marketingový tah v historii videoherního průmyslu. Herní vydavatelé, když vydají 4 AAA hry v jeden den. Jo, přesně tak, vole, tady máš ten... Crackdown, nebo jak se to jmenuje? Ne. To je jedno. Samozřejmě nesmí chybět, vole, Anthem, nesmí chybět Metro a Days Gone. A ta finální hra je ten, já nevím, jak se to jmenuje, to s tím, který kruh jsem, myslím, že Crackdown. Ale ta dohoda se nestahuje na pleby. To je přeci podřadný a postradatelný druh diváka, ne? Že to bude, když vydají 4 hry v jeden den. Víte, jak to bude měsíc později? Tady budou takhle stát všichni 4? Mega, co se to stalo s tím sabatnem? O měsíc později, v březnu, budou takhle stát všechny ty 4, jo? A budou brečet, že... Singleplayerový hry už si nikdo nekupuje. Proč? To nemůže být tím, že jsme vydali 4 hry v jeden den. To přece je tím, že zákazníci už nás nerespektují a nemají zájem o singleplayer hry. EA, by the way. ČD, zákazníci nemají zájem o singleplayerový hry. Battlefield 5 má 80% méně předobjednávek než Red Dead Redemption 2, který bude hlavně singleplayer. Ale nikdo nechce singleplayery, nikdo. Všichni chtějí Battle Royale a hlavně mulťák, ok? Rozhodně to nemůže to být nic společného s tím, že by třeba chtěli dobrý singleplayerový hry. Nedej bože, jenom to ne. Nevia, díky za 50, Monka Omega, co se to stalo s tím Sabatonem? Sabaton The Last Stand, Swing Cover. Vilmáně, já přísám bohu, já jenom jsem kliknul semhle a okamžitě vidím tohle a to video mě zaujalo. Baví. Tak. Ale díky za těch 50. Klaune, díky za 50, ta dohoda se nestojí na pleby, to je přeci podřadný a postradatelný druh diváka, to jsem nikdy neřekl. Teda, myslím. Asi. Angry Mandarin, dík za novýho Twitch, Prime Saba, z Heriku dík za 3, malé kotě, děkuju za 7 měsíců, tento sub není darovaný. Jo. S nima má fotku Spike, nice. Tak, co tu je? Agrthink emote, 144 upvotů. Čili přestaňte používat moje artistické fotky na návrhy na emoty, tohle to nebude emote, vypadá to... No, docela dobře, ale to je prý, tam jsem já na té fotce. A čau mami, 55 upvotů. OK plebe,
jdu teďko z baráku, mám ještě nějaký práce, který potřebuju tady. OK, čau mami, pogrs, vžu, teda tohle není pogrs, sorry. Vžu, Konanova komunistická show. Takže tohle to vyhledávají vaše děti, když přijdou domů. Kdo není doma? Rodiče. Kdo je doma? YouTube a Konanova komunistická show. Takhle, tohle to se děje, když nekontrolujete svoje děti. První školní den, 14 uploadů. Co zase za sračku? Okej, dítě nechce. Pak je tady něco tady z toho. Nevím, no. Čet to rád pěstí, 36 upvotů. Conan Meme Review, chat. Conan Meme Review a kvalitní content. Stream včas. Fisting is 300 bucks. Čere fisting 3 kila. Míň ne. Okay. Proč? 51 upvotů. Proč dnes Vojta chce streamovat v 19.00, když to stejně přepíše na 2020? A kdo to nepřepsal na 2020? Čím mým je teďko irrelevantní? Čím mým teďko jde kurva do koše, ty píčo? Vypadni, ne. Add a removal reason. Tak, vypadni. Žrout díl 31, ten jsme viděli už včera. Zdravím Čedě a pane streamer, právě teď u nás prší a zahřmělo a já s otevřeným oknem jsem se málem posral, Řekni mi normálně ctě tvojí lokaci, abych věděl, za jak dlouho to bude tady u nás, aby mi nevypadnul proud, abych se podle toho mohl zařídit a stihl něco odehrá. Zmrdus dostal včera beating, Pepeho ruce. Zmrdus 30 minut od začátku streamu kolorizováno. Mori. Ocean Man. Přesně tak. Dobré, no. Co je tu ještě zajímavého? To je s tím, co jsme věděli. Všichni tam jednou musíme. 109 upvotů. The fuck. Přidej se k nám, Jirko. Sure to the fuck? Ale Jirka není mrtvej, co vám jebe na kebulu? Jirka není mrtvej, bože můj. Ty vole, vy to přivoláváte ještě takhle. To není cool vůbec. 7Path, děkuju za 26 měsíců, tak jsem si myslel, že třeba nový song na stream, tak mi pár drinků pomohlo vymyslet tohle. Dobře, necháme to být. City z nich za 50, díky. Tak jdeme zkusit Dying Light Bad Blood, což je spin-off, není to dvojka, čede dvojka Dying Lightu vyjde až někdy příští rok, nikdo neví kdy. Tohle z toho je samostatně vydaný, vyjde to někdy na konci září v Early Accessu za 20 téček. A má to prostě být něco jako Battle Royale v podání Dying Lightu, jo, s tím, že je vždycky tam jde 12 lidí do souboje a může utíct z té mapy jenom jeden jedinej s lootem. Jo? Takže to jako... Uvidíme. Dying Light mě bavilo hodně, dohráli jsme ho několikrát a... Jestli je dobrý nápad zkusit do toho dát Battle Royale, já nevím, zjistíme to. Takže tak, OK. Are you sure about that? Ten knír pěstuješ na společný skládání kompu s Václavem? Ano. Zítra bude Battlefield 5 Open Beta? Jo, mám na ní klíč, ale ten problém je, že zítra asi padne embargo Spidermana a já rozhodně chci hrát radši Spidermana než Battlefield 5. No, upřímně. Myslím si, že většina lidí to vidí stejně. Action is coming. Tak, Bad Blood. Momentíček, takhle. Zmáčkni jakoukoliv. Takže moment. Tohle je pre-early verze této hry. Co znamená, že tady jsou, testujeme online funkce, píčoviny, blablabla. Doporučujeme hrát mezi 7. večerní a 10. večerní. OK. Proč ne? Tu jenom musím nastavit. Radko dík z 50, Monka S. Co to je? Jo, to je Bauchyčová postava, už je level 6. Já vůbec nevím, co tohle stojí, ty věci tady, ale já si chci rozhodně nastavit. Proč jsi začal tak brzo? Kámo, ty vole, moje.
Když začnu pozdě, tak se ptají, proč začínám pozdě. Teď se ptají, proč začínám brzo. Čere, co mám dělat?